vítám vás u dalšího videa. Jsme nebo ne? Nevím, jestli jsem už tu točil video někdy, ale zapomněl jsem na to. Nechápu. Jsme tady ještě. Donatky! Ne, zase tolik ne. Ale chci vám říct, že video bude každý den, že video bude vycházet každý den. A jestli jste ještě neviděli moje novou píseň, tak se určitě podívejte dole v popisku. A fakt myslím si, že to je super. Každopádně tady je taková cvičení, tak já jsem trošku s nohama, jako tady. A tohle to je dílo. Tohle to. Koleno. Ale nebudu vám ukázat svůj pupek. Tak čus, uvidíme se u dalšího videa. Tady dělám si srandu. A teď vážně. Co to? Tak čus. Uvidíme se u dalšího videa. Better to say than else in the same control. I'm cold, sick and true. So days and a soldier.